Všem nám připadá důvěrně známá. Je to kapalina, která je podmínkou života na naší planetě. Voda je v nás a také všude kolem, proto nám její vlastnosti připadají tak přirozené. Při hlubším zamyšlení však zjistíme, že je plná fascinujících překvapení a záhad. Může mít voda paměť? Pamatují si molekuly vody událostí, jimž byly vystaveny? Hrají zde roli také energie vesmíru? Pátrání po skutečných vlastnostech vody nás přivádí přímo do první linie vědeckého bádání, kde se fakta prolínají s tajemstvími přírody a kde jen několik krůčků dělí mylné domněnky od objevů, které mohou změnit svět. Česká televize uvádí rakouský dokument. Tajný projekt. Voda. Zkoumání nevysvětlitelných jevů. Vše plyne a vše je tvořeno vodou. Lidské tělo, zvířata, rostliny. Voda pokrývá i většinu povrchu země. Není proto divu, že se vždy těšila zájmu vědy i metafyziky. V určitém okamžiku naší minulosti opustila voda svět mystiky a nalezla si cestu do učebnic. Tím se zdála být poznána a její cesta byla zdánlivě u konce. Jednoho dne se však objevili lidé, kteří odhalili nové senzační vlastnosti vody a především její paměť. Ta se od té doby stala námětem stovek příběhů. Podstatou této myšlenky je, že vodu ovlivňuje okolní prostředí, ať už se jedná o jiné elementy a organismy, s nimiž přichází do styku, nebo o paprsky a vibrace, které také významně mění některé její vlastnosti. Děje se to ovšem velmi zvláštním a tajuplným způsobem. Pro většinu vědců to dosud zůstává velkou neznámou. S nejpřekvapivějším tvrzením přišel japonský léčitel jménem Masaru Emoto. Jím předložené důkazy jsou velmi zvláštní i vzrušující. Tvrdí, že nezvratně prokázal schopnost vody ukládat informace, které na ní působí. Umí je totiž zviditelnit pomocí fotografií. Ledové krystaly vody se tvoří a mění svůj tvar podle druhu informace, s níž se voda setká. Emoto říká, že špatné podmínky a disharmonie sil prostředí a energií způsobují vznik pouze nevzhledných krystalů. Ty se vyskytují například ve vodě tekoucí z tokijského vodovodu či v kalných hlubinách řeky Gangy. Oproti tomu voda z kanadských ledovců anebo průzračně čistá voda z Alp vytváří povznášející a harmonické tvary nebývalé krásy. Masaru Emoto zkoumal také to, jak na vodu působí hudba. Nejprve použil hudbu vážnou, díla Beethovena, Chopina i dalších klasiků. Prokázal, že si voda dokáže hudbu zapamatovat, že její ledové krystaly odrážejí druh hudby. Jak by se dalo předpokládat, Emoto zjistil, že hudba Beethovena, Chopina či Bacha podněcuje molekuly vody k tomu, aby vytvářely nádherné krystaly rovnoměrné struktury. Produktem působení moderní hudby a obzvláště heavy metalu jsou na druhé straně jen amorfní a nevzhledné tvary. Protože toho o vodě víme tak málo, objevuje se množství různých teorií. Jsme v podstatě na úplném začátku a naše poznatky teprve předkládáme k prodiskutování vědcům po celém světě.
Mnohým to nemusí být vůbec příjemné. Jedná se totiž o zcela nový úhel pohledu na věc. A když to hned nezavrhnou, nemusí si být vůbec jisti tím, co si vlastně mají myslet. Proto někteří raději mlčí. Dvanáct let výzkumu v ledovém domě a 10 000 snímků krystalů jsou pro Emota více než přesvědčivým důkazem schopnosti vody ukládat informace a události do své paměti. Z tohoto tvrzení by lec kterému fyzikovi mohly vstávat vlasy hrůzou. I bez toho nám ale voda skýtá nepřeberné množství zázraků, samozřejmě v mezích zákonů fyziky. Většina látek se vlivem tepla rozpíná a vlivem chladu naopak smršťuje. Jedinou výjimkou je voda. Ta dosahuje nejvyšší hustoty při teplotě plus 4 stupně Celsia a nikoli při teplotě 0 stupňů. V zimě je tak voda nejchladnější na povrchu a ze stejného důvodu jezero zamrzá směrem od hladiny ke dnu a nikdy ne naopak. Když voda zmrzne a promění se v led, na rozdíl od všech ostatních kapalin, se zároveň zmenší i její hustota. Rozpíná se, struktura se nadlehčí a tak vyplouvá nahoru. Pokud by se tak nedělo, vypadal by náš svět úplně jinak. Na hladině by nebyly ledové kry a kostky ledu by klesly až na dno sklenice. Podstata těchto kouzelných vlastností tkví v molekulových vazbách. I když vodu tvoří převážně plynný kyslík a vodík, oproti jiným obdobným sloučeninám nezůstávají v plynném stavu, ale mění se v kapalinu. Vysvětlení je prosté. Molekuly vody se spojují s ostatními složkami rozpuštěnými ve vodě a společně vytvářejí větší přechodné struktury. Tento jev je obecně považován za klasický učebnicový příklad, ačkoliv dosud nikdo z hluky vodních molekul doopravdy nepozoroval. Vznikají a zanikají neuvěřitelně rychle a navíc očividně umožňují i vytváření jakéhosi přechodného tvaru. Je to informace uložená v paměti. Schopnost vody ukládat informace je hypotéza, které se dostalo mimořádné pozornosti v Rusku. Sovětští badatelé byli po dlouhá desetiletí izolováni od zbytku světa železnou oponou. Ta je současně chránila před proměnlivými vědeckými trendy, což jim umožňovalo přistupovat k celé řadě témat bez jakýchkoliv zábran. Jurij Rachmanin je v Rusku pokládán za největší kapacitu v oblasti výzkumu vody. Je místopředsedou Ruské akademie přírodních věd. Za prvořadou povinnost vědce považuje to, aby měl oči i uši neustále v pohotovosti. Pochopitelně se na nás obrací mnoho tvořivých lidí, kteří vodu zkoumají ve snaze odhalit její neobvyklé a dosud neprobádané síly a vlastnosti. Leckdy jsou jejich názory velmi absurdní, ty samozřejmě odmítáme. Jiné jsou ovšem podloženy fyzikálními i chemickými výzkumnými metodami a výsledky potvrzují, že k určitým změnám některých vlastností vody skutečně dochází. Jako vědecké pracovníky nás to tedy podněcuje nejen k přemýšlení, ale i k další práci a bádání. V Rusku odvádějí vědci opravdu velký kus práce. Patří mezi ně i Witold Bachir, je v první řadě vědcem a v důsledku okolností také obchodníkem. Za svůj úspěch vděčí vynálezu, který by s ohledem na současný přístup a stav vědy vůbec neměl existovat. Celých 30 let trvalo, než byla spuštěna sériová výroba jeho přístroje. Ten dokáže zbavit vodu bakterií a nečistot v řádu několika vteřin bez použití chemických přísad. V praxi to lze provést jednoduše. Voda přitéká do přístroje z jedné strany a v zápětí z něj na druhé straně vytéká ovšem v nesrovnatelně vyšší kvalitě.
Voda je biologicky čistá, těžké kovy z ní byly odstraněny a během procesu v přístroji došlo i k radikální změně struktury vody. V zásadě je celý postup postaven na známém elektrochemickém procesu štěpení vody, při němž dochází ke směšování vodíku a kyslíku, těkavý plyn HHO. Záhadou však je, jak se Witoldu Bachirovi podařilo v jeho přístroji vyvolat právě tuto reakci. Ať je to jak chce, důležité je, že přístroj funguje. Za posledních 5 let se nám podařilo vyrobit bezmála 25 000 přístrojů STEL pro ruské nemocnice. V kterékoliv ruské nemocnici tak můžete najít naše zařízení využívané k dezinfekci a sterilizaci vody. Jedná se o ekologicky nezávadné řešení, díky kterému se výrazně ušetří peníze, čas i chemikálie, ale hlavně se zlepší zdraví pacientů. Technické detaily jsou pochopitelně tajné. Přístroj nicméně obsahuje trubice vyrobené z titanu a keramické membrány. Těmi voda proudí a je jakýmsi záhadným způsobem měněna, aktivována. Co se stane při srovnání s obyčejnou vodou z moskevského vodovodu, si ukážeme na tomto pokusu s kapkami inkoustu. Nalevo je voda z kohoutku, napravo je aktivovaná voda upravená Bachirovým přístrojem. Ačkoliv inkoust podle všech očekávání vodu zabarví, v případě aktivované vody je zanedlouho zcela pohlcen. Většina z toho, co vidíme, se vymyká jakémukoliv vědeckému vysvětlení. Někteří lidé prohlašují, že to nemůže fungovat, protože nechápou, k čemu přesně dochází. Přitom účinek je očividný. Zařízení se používá ve zdravotnictví a máme dostatek zpětné vazby i vědeckých zpráv, které dokládají, že se jedná o netoxické řešení a že skutečně funguje. Proč? To je otázka nejen pro erudované vědce. Zásadní chyba tkví v tom, že mnozí vodu vnímají jen jako rozpouštědlo, nebo jakýsi mycí prostředek, který v podobě deště pouze omývá zemi, očišťuje ulice našich měst, ale nic víc. Zvykli jsme si ji vnímat takto. Přitom je ale nesporně nositelem životodárné energie, informací a je také zásobárnou vodíku i kyslíku. Nutno podotknout, že značná část stávajících výzkumů se nyní zaměřuje na vodu jako na velmi bohatý zdroj energie. Dokonce jsou vyvíjeny i motory s pohonem na vodík. V jednom moskevském výzkumném ústavu probíhá další experiment. Vědci se snaží přimět vodu, aby dělala věci, které nejsou zcela v souladu se současnými poznatky fyziky. Cílem pokusu, při němž je voda znečištěná olejem vystavena působení paprsku krátkovlného světla, je oddělit olej a vodu za pomoci indukované energie, a to doslova v jediném okamžiku. Jak se sami přesvědčíme, tato metoda ještě není úplně připravena na sériovou výrobu. Nejprve voda. Poté je přidáno několik kapek starého oleje. Nahoru je umístěna lahev z umělé hmoty, aby zachytila stříkající olej. Opravdu to funguje, i když poněkud nekontrolovatelně. Z pohledu chemie jsou molekuly vody velmi jednoduché a nevýznamné. Odhalování pravého opaku ruské vědce nesmírně fascinuje. Čím dál jde, tím pozoruhodnější postupy se objevují. Vědec Vasilij Kašerský je vedoucím tajemného střediska pro fyziologickou bezpečnost, které je součástí Moskevského institutu pro strategický výzkum.
Dlouhá léta se věnuje vývoji disků s geometrickými vzory. Ty jsou, jak říká, schopné přijímat vesmírnou energii a jejím působením ovlivňovat vodu i její paměť. Samotný vzor má určitý sakrální význam, vycházející z jeho geometrie a tvaru disku. Kromě elementárního přenosu energie má schopnost také přeměňovat strukturu vody. Z toho lze usuzovat, že dokáže odstranit závadnost vody zapříčiněnou kontaktem s patogenními, mutagenními a podobnými látkami, které narušují biologickou stabilitu vody a jsou zdraví škodlivé. Většina fyziků by byla naprosto šokována. Dokonce se jedná o měřitelný jev. Ve vodě dochází k elektrickému výboji a ten, jak tvrdí Kašerský, přivádí jeho disk z kosmu. Máme co dočinění s fyzikou, magií nebo alchymií? Obecně vzato jsou magie a alchymie velmi relativní pojmy. Alchymie je ve své podstatě chemie. Jsem toho názoru, že čím prostší bude náš přístup k vodě, tím věrnější odpovědi se nám dostane i o nás samotných. Ať už je řešení jakékoliv, ruští vědci se tomu rozhodli přijít na kloub a doufají, že se jim jednoho dne podaří zákony fyziky rozšířit. Můj pohled na vodu se změnil zcela radikálně a mám pocit, že stejně zásadní proměnou projdou všichni. V rámci naší práce i výzkumu jsme totiž dospěli k závěru, že voda skrývá ještě mnohá tajemství, která se nám dosud nepodařilo odhalit. Ta jsou z části spojena také s její fyzikální strukturou. Magie a věda. Jedním z největších úspěchů moderního světa je zřetelné oddělení obou pojmů. Rozhodčí tribunál pro řešení vědeckých sporů s názvem Nejvyšší soud přírodních věd sídlí v prostorách londýnské redakce časopisu Nature. Cokoliv je v časopise zveřejněno, je považováno za vědecky prokázané a každého, kdo je v časopise citován, dozajista nemine zářná vědecká kariéra. Oproti tomu ti, kteří jsou šéfredaktorem Philipem Campbellem a jeho porotou, v lepším případě odmítnuti, v horším odhaleni, se mohou s kariérou vědce navždy rozloučit. V této vědecké dvoraně jsou pojmy jako paměť vody nebo kosmická energie naprostým tabu. Rozsudky jsou vynášeny zcela střízlivě a bez emocí. Pro nás není rozhodující, jestli je vědec známý nebo ne. Pokud ovšem jde o neobvyklé nebo nějak výjimečné tvrzení, vyvineme značné úsilí, abychom se ujistili, že porotě při posuzování nic neunikne. Někdy se stává, že jediná cesta, jak porota může věc důkladně posoudit, je, že buď provede experiment sama, nebo ho za ní provede někdo jiný. Teprve pak se rozhodne o jeho zveřejnění. Nedávno se na nás porota obrátila právě s takovým návrhem a my jsme oslovili autory výzkumu. Ti návrh odmítli a proto jsme jejich článek nepublikovali. Ani časopis Nature však není neomylný. V 60. letech otřásl světem objev takzvané polivody. Sovětský fyzik zjistil, že ve zkumavce částečně naplněné vodou dochází po několika dnech k hromadění jiné tekutiny. Časopis zprávu náležitě zveřejnil. Nová kapalina byla hustější a odolnější než obyčejná voda. Zamrzala až při teplotě minus 30 stupňů Celsia. Navíc se zdálo, že má jistý druh paměti. Propukla celosvětová hysterie. Bublina kolem polivody splaskla rok na to. Celý zázrak nebyl způsoben ničím jiným než znečištěním, kterého si nikdo do té doby nevšiml. Objevem se bohužel nechalo zmást asi 400 badatelů. Mohlo by se něco podobného někdy opakovat? Těžko říct. Z tohoto a dalších případů si lidé sice vzali po naučení, že je zapotřebí velké opatrnosti, není však jasné, zda to, co se kolem polivody událo, bylo skutečně tak špatné. Pokud si dobře vzpomínám, tak jistý vědec přišel se svým tvrzením zcela v dobré víře a ostatní vědce zaujal natolik, že přispěchali s vlastními poznatky, které byly opět nesmírně zajímavé.
Podle mě došlo k tomu, že vědecká komunita nebyla dostatečně kritická, čímž se celá záležitost zbytečně protáhla. Někdo mohl všechna ta tvrzení posoudit důkladněji, mohl provést vlastní pokusy v kratším čase a mohl tak vše vědecky vyvrátit. Bez ohledu na to, jak přísné zákony přírodních věd jsou, i jediná osoba často udělá čáru přes rozpočet všem, jako v případě 72-letého Tyrolana. Ten, přestože školní lavice opustil v útlém mládí, je zodpovědný za vynález, který se vymyká zákonům fyziky a je trnem v oku všech skeptiků. Jmenuje se Johann Grandr a jeho objevem je takzvaná revitalizovaná voda. Jsme svědky okamžiku, kdy od představitelů rakouské vlády přebírá ocenění za své zásluhy na poli vědy. Podobného uznání se mu nedávno dostalo i od Ruské akademie přírodních věd. Důvodem všech těchto ocenění je jeho velmi diskutovaný vynález, přístroj na výrobu revitalizované vody, který s velkým úspěchem vyváží do celého světa. Po dlouhých letech se Johann Grandr konečně dočkal uznání. Pokud se nejedná o případ masové sugestce obřích rozměrů, pak to znamená jediné. Jeho vynález není žádná blamáž a za své zásluhy je oceněn zcela právem. Co přesně Grandrův revitalizátor vody dělá? Mimo jiné zajišťuje, aby voda v bazénu splňovala standardní hygienické požadavky, i když v ní byla rozpuštěna jen část předepsané dávky chloru. Voda tedy obsahuje méně chloru, ale přesto je zajištěna dostatečná antibakteriální ochrana. Zde vidíte hlavní potrubí. Stará trubka vede dolů k jednotlivým kohoutům. V tomto místě jsme ji přerušili a na boční trubku jsme nainstalovali aktivační jednotku. Voda teče tudy, protéká jednotkou, pak se vrací do starého potrubí a pokračuje po původní trase. Žádné další úpravy nebyly nutné. To, k čemu v této krabičce dochází, je z vědeckého pohledu holý nesmysl a je to samozřejmě Grandrovo tajemství. Magnet přitahuje energii a předává ji vodě. Nikdy jsem nestudoval, proto jsem věci vždy jen pozoroval. A bylo mi dáno si tohoto povšimnout. Grandrova voda se vyznačuje celou řadou různých vlastností. Například Knollovo pekařství v Brémách dodává celozrnné výrobky do 150 obchodů se zdravou výživou. Podle zákazníků zůstávají housky vyrobené z revitalizované vody déle čerstvé a jsou i mnohem chutnější. Nikdo z nich rozhodně nemá pocit, že by je chtěl kdo si balamutit nějakým pochybným vynálezem. Zpočátku jsem byl skeptický. Vždyť není nic vidět, slyšet a ani není nic cítit. Nakonec jsme si řekli, proč to neskusit. Rozdíl jsme zaznamenali téměř okamžitě. Voda byla prostě jiná a po mnoha stránkách lepší. Jedna věc, kterou lze v pekařské výrobě spočítat naprosto přesně, je poměr vody a mouky. Od té doby, co v Brémách používají revitalizovanou vodu, ji spotřebují při pečení mnohem více. Jinými slovy, používají stejné množství mouky, ale vyrobí více těsta. Je to i důvod, proč chléb tvrdne pomaleji než předtím. Další výhodou pro pekárnu je, že od instalace Grandrova revitalizátoru ušetří asi třetinu mycích prostředků. A nelze opomenout ani méně podstatné, však o to vítanější vedlejší účinky. I káva mi chutná víc, což je pro nás pekaře důležité, protože pracujeme výhradně v noci. Není tak hořká. Revitalizovaná voda je také využívána v chladících systémech při výrobě syntetických vláken.
Chlazení musí být konstantní, jinak dochází ke zhoršování jakosti. Až dosud bylo nutné používat chemikálie, které bránily usazování hlenky, vápníku a množení řas. Od té doby, co byl systém vybaven revitalizátorem, chladící voda žádné řasy ani bakterie neobsahuje a chemikálie už nejsou zapotřebí vůbec. Přiznávám, že jsem tomu zpočátku nevěřil. Celá věc mi připadala jako nějaké šarlatánství, ale brzy se ukázalo, že nový systém kvalitu chladící vody skutečně zlepšuje. I když jsem technik, nedokážu vám to nijak vysvětlit. Naše měření prokázala zvýšení kvality vody, nicméně v tomto okamžiku vám nejsem schopen přesně popsat, proč tomu tak je. Jen málo společností z Bůhdarma vyhazuje peníze. Provozovatel sítě heren Casino Austria rozhodně není žádnou výjimkou. Přesto nalezneme v jeho pobočce ve Veldnu revitalizátor vody, který je součástí klimatizační jednotky. Důvodem je, že si zaměstnanci kasína stěžovali na suché oči a bolesti v krku. Od té doby, co je vzduch filtrován pomocí revitalizátoru, už není potřeba používat žádné chemikálie a nikdo už si na suchý vzduch nestěžuje. Podle očekávání se investice vyplatila. Podle všech výpočtů by se nám investice do revitalizátoru Grandr měla vrátit do 3 let. Ve výsledku hodně ušetříme. Třeba, že víra v Boha má ve srovnání se ziskem jen nepatrnou šanci obstát. Jedna věc je přesto jistá. Grandrův revitalizátor vody skutečně funguje, i když věda nedokáže vysvětlit proč. Je to fakt, který by neměl být pokládán trestuhodným, vždyť fyzikální zákony jsou konec konců pouhé modely. Jak Albert Einstein kdysi napsal, nejkrásnější a nejhlubší prožitek, jaký člověk může zakusit, je pocit čehosi tajemného. Představuje základní princip ryzího uměleckého a vědeckého snažení. Ten, kdo ho nikdy nezakusil, je podle mého soudu vlastně mrtvý. Jeho oči zůstávají zavřené. Voda je inteligentní a oproti vzduchu je ohromná. Nikdo to ale zatím neskoumal, protože podle mě ti, kdo nemají peníze, anebo jich nemají nazbyt, jen různé věci zkoušejí. A vědci, kteří mají peněz dostatek, sice něco zkoumají, ale výsledek může být úplně stejný. Vědcem můžete být pouze tehdy, pokud se budete chovat vědecky. A existuje mnoho zavedených vědeckých postupů. Takže i když o ortodoxních názorech pochybujete, musíte vědu dělat tak, jak ji dělají ostatní, aby bylo možné vše ověřit podle zavedených standardů. Když tedy například provádíte nějaké měření, musíte také vykázat jeho přesnost. Mnoho prací obsahujících převratná tvrzení je následně zdiskreditováno právě proto, že se těmito pravidly neřídí. Často je až přehnaně vyzdvihována přesnost takových měření, což leckdy bývá náznakem toho, že něco není v pořádku. Tento muž by se nikdy nesmířil s obviněním, že je jeho postup nevědecký. Navzdory tomu je nestor mezi ruskými fyziky Vladimír Konstantinovič Kondratov jediným člověkem, který přišel s odvážným vysvětlením účinku Grandrovy revitalizované vody. Domnívá se, že voda obsahuje určité struktury, které lze měnit. Energii slunce, energii kosmického izlučení. Tyto struktury jsou schopné absorbovat sluneční energii i kosmické paprsky. Když je voda upravena za použití Grandrovy technologie, struktury se zvětší, rostou. A tyto struktury, jejichž tvar připomíná židli, se zvětšují také vertikálně.
Protože se zvětšují, jsou zároveň schopny pohltit a přetransformovat i více energie. Vertikálně upakované. A poskolku ani ty pakety stanovují se... Pochopitelně, čím jsou větší, tím více energie také mohou ze slunce i vesmíru absorbovat a dále šířit do okolního prostředí. Oni mohou více poglašat a více dávat v okružující sredu. Opět se setkáváme s pojmem vesmír. Tentokrát je synonymem čehosi nevysvětlitelného. Mohla snad k senzačnímu objevu, který otřásl základy fyziky, přivést Johanna Grandra božská prozřetelnost? Vždyť bez jakéhokoliv akademického vzdělání disponuje nejdůležitějšími vlastnostmi, jaké musí mít každý dobrý fyzik. Celoživotní zvídavost a hravost. Názory tohoto starého muže představují zemi nikoho vědou a pseudovědou, kde je pohřbeno nepřeberné množství plodných myšlenek, ale i mnoho iluzí a scestných představ. V případě Johanna Grandra se poslední dobou vynořuje stále více náznaků toho, že jeho revitalizovaná voda není jen bláhovou vírou. Objevují se totiž i důkazy. Jejich původcem je renomovaný ústav vysokého učení technického v rakouském Grazu. Zde vzorky z různých zdrojů podrobili analýze v souladu se zavedenými vědeckými normami a výsledky porovnali s Grandrovou vodou. Žádný rozdíl nebyl zaznamenán až na jednu jedinou výjimku, která je však naprosto senzační. Revitalizační proces očividně Grandrovu vodu přeprogramoval tak, aby v porovnání se všemi ostatními testovanými vzorky vody došlo ke snížení povrchového napětí až o 17%. Nutno podotknout, že bez ohledu na teplotu. Šéf ústavu vůbec nepochybuje o fyzikálním a chemickém vysvětlení tohoto jevu. Od zveřejnění studie se potýká nejen se záplavou dotazů, ale i s útoky mnohých kolegů. Snažím se držet své zásady, že mohu věřit jen něčemu, co je měřitelné. Všechno ostatní bez milosti zavrhuji. Jsem příliš velký technik na to, abych riskoval. Mnohé z účinků revitalizované vody zůstávají tajemstvím i nadále. Člověk je však nucen se nad nimi znovu a znovu zamýšlet. Musíme přijít s novými termíny, protože najednou tu mám vodu, která se jmenuje voda, ale mám tu i další, která je pojmenována stejně, jenže se tak dá označovat jenom v uvozovkách. Všichni známe vodu jako H2O, což znamená, že musíme zavést úplně nové pojmy. Myšlenka, že by voda mohla mít paměť, se šíří vědeckými kruhy po dlouhá staletí. Nebývalou měrou k tomu přispěla i homeopatie, která vychází z předpokladu, že voda je schopná si zapamatovat a uchovat energii určitých aktivních sil či látek. Homeopatika jsou natolik zředěná, že ze statistického hlediska nemůže žádná dávka obsahovat byť jedinou molekulu aktivní látky. Její léčebný účinek se přesto zdá být zachován. Voda si ho zřejmě pamatuje. Jen v Německu uzdravují asi 4000 lékařů své pacienty léčivy založenými na tomto paměťovém efektu. Ten by však podle mínění fyziků neměl vůbec existovat. Veškeré pokusy prokázat tento fenomén zatím ztroskotaly. Z vědeckého hlediska není na základě dosavadních poznatků vůbec snadné, ne-li nemožné pochopit, jak by něco natolik zředěného mohlo mít nějaký účinek. Stále čekám na to, až se objeví věrohodný důkaz o jejich účinnosti, který bude ověřen řádnými zkouškami. V tomto smyslu jsem tedy i nadále velmi skeptický. Ke zvířatům přistupujeme s menší nedůvěrou, pokud jde o pseudovědecké účinky. Dobrý den. Zdravím. Jak je?
Homeopatické léky totiž fungují i u zvířat, která vědecké spory vůbec nezajímají. Ani majitelé, kteří za léčbu svých mazlíčků platí, se tím nezabývají. Kdyby homeopatická léčba jejich zvířecích společníků nefungovala, pak by tato oblast medicíny zkrachovala už dávno. Jí normálně? Ano, jí, ale stejně se mi nějak nezdá. Rakouský veterinář Peter Knafl se věnuje homeopatické praxi více než 10 let a nutno podotknout, že stále s větším úspěchem. Mnohá zvířata, která už jejich majitele odepsali, se díky jeho péči zcela uzdravila. Potvrzují to i mnohé studie, ty jsou však pro veterinární praxi nevýznamné. Je mi úplně jedno, jestli je to vědecky podloženo. Zajímá mě jenom to, zda to funguje. A ve své praxi jsem každý den svědkem úspěšné léčby. Prokázat účinnost homeopatie pro mě proto není tak důležité. Moje rada zní, nevěřte tomu. Pokud totiž vezmete v úvahu vlastnosti vody společně s veškerými našimi poznatky o jejím molekulárním chování, lze si jen velmi těžko představit, že by mohla mít paměť, aniž by v ní byly rozpuštěné nějaké látky. Proto vám radím, nevěřte tomu. Jak se tedy člověk má orientovat na hranici mezi vírou a vědou? Má snad ignorovat všechno, co věda považuje za nesmysl? Pro někoho by to mohlo být velmi obtížné, jako například pro obyvatele této alpské vesničky jménem Sant Marijn, kde kostelní zvony vyzvánějí do světa zvěst o fyzikální záhadě. Před rekonstrukcí trápila tento 900 let starý kostel vlhkost. Byl tak promáčený, že se jeho zdi z pískovce začaly pomalu drolit. Dalo by se říci, že kostelní zdi nasávaly vodu jako houba. Dnes už po vlhkosti nenajdeme ani stopy. Zatímco ještě před několika málo lety dosahovala vlhkost vzduchu při mši svaté 90%, dnes je tu krásně sucho. Původcem tohoto zázraku je jen těžko popsatelné zařízení. Nepotřebuje elektrické napájení a podle slov svého tvůrce využívá energii, o které žádnou zmínku v učebnicích fyziky nenajdeme. Zařízení sice svou konstrukcí působí poněkud absurdně, přesto dokázalo během několika měsíců snížit vlhkost v kostele o celou 1/3. Nejsem žádný fanoušek New Age a už vůbec nejsem expert na fyziku. V obou směrech jsem naprostý laik. V každém případě už ale bylo prokázáno, že fyzika ani ortodoxní medicína leccos neumějí vysvětlit a že je mnoho věcí mezi nebem a zemí, které neumíme ani zvážit, ani změřit, a tedy ani určit. Nikdo tedy nemá v těchto věcech právo na nějaký monopol a je možné k ním přistupovat různými způsoby. Putování po stopách tohoto překvapivého vynálezu nás přivádí do starobylého kláštera v Klosterneuburgu nedaleko Vídně. I zde po dlouhá léta bojovali s promáčenými zdmi, obzvláště ve velmi starém sklepení. To chtěli proměnit ve vinotéku. Jedinou mokrou věcí, kterou dnes v klášterním vinném sklepě najdeme, je víno. Zdi jsou suché. I zde ze stropu visí pečlivě zamaskované tajemné zařízení. Nějaký čas budilo značnou nedůvěru i proto, že bylo mnohem levnější než všechny ostatní nabízené alternativy. Vrtali jsme do zdí. Nechali jsme testovat vzorky zdiva a funguje to. Jsem si naprosto jistý, že to funguje. Díky tomuto úspěchu, který je konec konců hmatatelný a obstál ve všech možných testech, jsme stejnou metodu použili u tří dalších projektů. I u těch se nám osvědčilo.
Zařízení zřejmě dokáže regulovat vlhkost a ta se stahuje zpět do země. Jak tento jev vysvětluje tvůrce přístroje? Zde máme hypermoderní generátor. Jeden je zabudovaný do toho vinného sudu. Ten slouží jako jeho ochrana. Generátor se skládá z antény, která přijímá energii ze země. Vstupní energie je následně polarizována, což znamená, že je vedena ve směru pravotočivé spirály. Poté je přiváděna do vysílací jednotky. Do té z vrchu proudí takzvaná kosmická energie, čímž se účinnost celého systému ještě zvyšuje. Ať zařízení funguje na vědecké bázi či nikoli, Wilhelm Mohorn ho prodal už téměř 26 000 kusů a může se chlubit úctyhodným počtem na výsost spokojených zákazníků. Je tam venku ještě něco dalšího, o čem bychom se v učebnicích stěží dočetli? Nové zázračné účinky vyvolávají v lidech euforii, díky čemuž jsou slepí a hluší k jakýmkoliv námitkám. V takových případech je záhodno přijmout porážku se ctí, jak ilustruje tento příklad z Moskvy. Johannes Koppensteiner, který pro Johanna Grandra a jeho revitalizátor zprostředkovává kontakty v zahraničí, se s oblibou pouští do velmi odvážných experimentů. Ve svém pokoji v jednom z moskevských hotelů postavil na stůl dvě lahvičky s radioaktivní vodou a mezi ně láhev s vodou revitalizovanou. Bude pouhá blízkost revitalizované vody stačit k tomu, aby došlo ke snížení kontaminace za jedinou noc? Následující den směřují jeho první kroky na univerzitu. Koppensteiner překypuje optimismem a má k tomu velmi dobrý důvod. Přednedávnem byli moskevští vědci svědky toho, jak u malého množství radioaktivní vody přefiltrované tajuplným Grandrovým revitalizátorem očividně došlo ke snížení zamoření. Koppensteiner dorazil do svého cíle, do Institutu radiochemie na Moskevské státní univerzitě. Dobrý den, něco pro vás mám. Dobrý den. Pro vědce to rozhodně není každodenní událost. Koppensteiner je přece jen laik a experiment je sám o sobě mimořádný. Takže tato voda má opravdu takové schopnosti? Ano, přesně tak. Ředitel institutu Jurij Sapošnikov si na experiment vyhradil dostatek času a přizval k němu i několik svých studentů. Když jsem mu vyprávěl o experimentech provedených v jiných ústavech, rovnou odpověděl, že to není možné. Řekl mi, že provádí výzkumy v oblasti radiochemie bezmála 40 let a že nikdy neslyšel o ničem, co by dokázalo radioaktivitu takto snížit. Proto si myslím, že to byly spíše naše vzájemné sympatie, které ho přiměly k tomu, že nakonec k experimentu svolil. Jak to dopadlo? Výsledek experimentu byl přesně takový, jaký by většina fyziků očekávala. K žádné reakci nedošlo. Na rozdíl od jiných zkoušek se radioaktivní záření nesnížilo. Byl snad experiment příliš absurdní? Očekával snad Koppensteiner, že se stane zázrak? Zázrak je něco, co překračuje rámec našeho chápání. Neznamená to ovšem, že to doopravdy zázrak je. Ty se vždy dějí z nějakého důvodu, vždy je tu konkrétní příčina. Zázraky nám naznačují, že ne všemu dokážeme porozumět. Z širšího pohledu jsou něčím naprosto všedním. Jen k ním dochází za zvláštních podmínek podle nám dosud neznámých zákonů.
Nyní to mnozí považují za podvod, ale za nějaký čas se objeví důkazy podložené vědeckými experimenty a všichni se s výsledky těch prací budou moci seznámit. A jakmile bude vše takto podloženo, nakonec samotnému jevu i technologii uvěří. Při zkoumání vnitřního řádu vody, její paměti a nebeských vlivů nevyhnutelně narazíme na odvěký mýtus – sněhovou vločku. Je možné, že by v ohromujících tvarech těchto uměleckých děl matky přírody byly uloženy informace? Přinášejí snad poselství z nebes? Každý rok padá z mraku neuvěřitelné množství sněhových vloček a přitom je každý z krystalů jedinečný. Sněhové vločky okouzlovaly badatele i filozofy dlouhá staletí. První, komu se je podařilo vyfotografovat, byl farmář z Vermontu Wilson Bentley. Ten fotografování vloček zcela propadl na konci 19. století. Jako dítě zaslechl větu, která se mu vryla do paměti. Žádné dvě sněhové vločky nejsou stejné. Středisko výzkumu sněhových vloček dnes kupodivu nalezneme v Kalifornii. Přesněji v Kalifornském technologickém institutu, kde působí i fyzik snažící se odhalit řád, podle kterého překrásné tvary sněhových vloček vznikají. Ken Liebrecht je v současnosti jediným fyzikem schopným vyrobit sněhové krystalky v laboratorním prostředí. O kosmické energii se staví s posměchem. Ken si z práce těžkou hlavu nedělá a jeho přístup je vždy tak trochu neformální. Jednou jsme takhle s kamarády seděli u piva a povídali si o vědě a tak. Připojilo se k nám i několik studentů a najednou na to přišla řeč. Zaujalo mě to do té míry, že jsem dostal chuť to prozkoumat, dozvědět se víc. Nakonec mě to úplně pohltilo. Dal jsem se na fyziku. Je zajímavá. Je spousta věcí, o kterých nic nevíme, ale co se dá zjistit pomocí různých pokusů. Sněhové krystaly vyrábí Ken v lednici a už je mu jasné, že na sebe menší rozdíly v teplotě i na přítomnost prachových částic ve vzduchu reagují tím, že mění svůj tvar. Nepovšiml si však ani náznaku paměti nebo kosmických vlivů, a tak odpověď, které se nám dostává na odvěkou otázku, proč nejsou žádné dvě sněhové vločky stejné, zní poněkud neuctivě. Určitě můžete najít podobné tvary. Je ale pravda, že každý krystal je jedinečný, alespoň ty složitější, které padají z mraku. Trochu se podobají lidem. Mají spousty maličkých kloubů i prasklinek a jejich tvar závisí na cestě, kterou si pro svůj pád z oblohy na zem zvolili. Cesta byť jen dvou krystalů nemůže být stejná, proto nejsou stejné ani ty krystaly, jsou jako lidé. Je to tedy tak prosté. Jaké je ale řešení té největší hádanky? Stane se senzační objev paměti vody nakonec jen další iluzí, a nebo bude nutné zákony fyziky opravdu přepsat? Zastánci i odpůrci této odvážné teorie shodně prohlašují, že mají v rukou nezvratné důkazy a že mají na své straně opravdovou vědu. Někdo by mohl odvážné vědce z různých koutů světa obvinit z bezbřehé naivity. Jsou to však právě oni, kdo se nebojí pochybovat o přírodních zákonech. A je to voda, cenné médium, které svou nekonečnou rozmanitostí svádí fyziky a kacíře na společnou cestu se vzkazem nikdy se nevzdávejte. Od chvíle, kdy jsem začal pracovat s Jurijem Antonovičem, jsem měl pocit, že je všechno správně. A já k tomu dodám jen to, že se na nás obrací mnoho lidí, kteří vyvíjejí nové technologie související s účinky a fyzikálními faktory vody.
nové technologie svázané s fyzickými faktory. Nezřídka se střetávají s tím, že jsou tradiční vědeckou komunitou odmítnuti jen proto, že v ní vzbuzují obavy. Tito ortodoxní vědci v dnešní době rozvoj vědy brzdí. Zatímco my pomocí striktně vědeckých metod tyto procesy zkoumáme a zjišťujeme, zda jsou odhalené zákonitosti dostatečně jasné, nebojíme se o tom také mluvit. Vytrvalost se někdy vyplácí. Máte-li vědecký instinkt, který vám říká, že lidé něco ignorují? Byl by to velký omyl, kdybych tvrdil, že byste si zatím neměli jít. Už jen proto, že postavit se obecnému přesvědčení je vědce smírně vzrušující a může vést k novým velkolepým objevům. Vědci ji označují jako H2O. A tak to v tuto chvíli je. Toť vše. Jak ale lecos napovídá, je zatím o dost víc. A já si myslím, že by se věda rozhodně měla zabývat touto nenahraditelnou tekutinou mnohem důkladněji. Dlužíme jí to. Připravili dramaturg Dušan Jurčík, překlad Renáta Palová, úprava Iva Korbelová, odborná spolupráce Lubica Šardíková, zvuk Jiří Znamenáček a Babeta Čejková, produkce Zuzana Trimlová, šéf-producent Vladimír Tišnovský, vedoucí akvizice Václav Kvasnička, v českém znění Roman Výšek, Pavel Soukup, Lukáš Hlavica a Helena Brabcová. Režie českého znění Jitka Vacková. Česká televize 2011.